Dovolte mi, abych vás i já srdečně přivítal na dnešním slavnostním zahájení. Tak jako vždy je zde i dnes třída našich nejmladších žáků, pro které je tento den velice významný, protože je to jejich první školní den. Proto bych vás chtěl, milí prvňáčci, přivítat zvlášť a zároveň vás představit starším spolužákům a samozřejmě i učitelům. Takže jako první slečnu do první třídy bych rád přivítal Emu Badalovou. Dále mezi námi vítám Alici Palcárkovou. A přivítejme i Tadeáše Černohouse. Dále mezi námi vítám Matyáše Drobiliče. Dalším chlapcem do první třídy je Šimon Dus. Dále přivítejme Jana Duška. Nyní prosím pro potlesk o Matouše Jona. A dále vítám Lukáše Kozáka. Dále přivítejme Madlen Krejčí. Dalším prvňáčkem je Matěj Kuruc. Tak a dále prosím přivítejme Jakuba Musila. Následuje Barbora Popelková. A vítám i dalšího chlapce, kterým je Karel Pospíšil. Děkuji a vítám i Jiřího Rajchla. A následuje Barbora Smrčková. A přivítejme i Tomáše Šimka. Dalším prvňáčkem je Lukáš Švéda. Děkuji a vítám i Lucii Tomisovou. A dále vítám Antonína Trana. A dalším chlapcem v první třídě je Matěj Trepáč. Dále přivítejme i Františka Tobiáše Utíkala. A následuje Jakub Vodák. Posledním chlapcem v první třídě je Jan Vendlík. A poslední slečna, která bude chodit do první třídy, se jmenuje Monika Žouželková. Tropické letní teploty jsou pryč a s nimi i volné prázdninové dny. Před námi je naopak 10 měsíců školní práce a studijních povinností. K jejich zvládnutí budete potřebovat nejen hodně sil, které jste určitě v průběhu prázdnin načerpali, ale i chuť a pevnou vůli. Pevně doufám, že tohle to všechno budete mít. Závěrem vám teda všem přeji hodně zdraví, ať se vám ve škole daří, a ten právě začínající školní rok, ať je pro vás pro všechny úspěšný. Milí žáci, dnes vám začíná nový školní rok. Přeji vám, abyste přechod z prázdnin na školní povinnosti dobře zvládli a aby se vám práce po celý školní rok dařila. Přeji vám všem žákům, učitelům i rodičům úspěšný školní rok 2018-2019. Děkuji. Thank you.
Zašně. Budeme učit, ale taky budeme kreslit a malovat. Kdo rád kreslí a maluje? No super, výborně. A taky budeme, dejte ručičky dolů, a taky budeme stříhat. Kdo rád stříhá? Dobře. A taky budeme cvičit. Kdo rád cvičí? Dobře, výborně. No já vidím, že vám se tady v té naší škole určitě bude líbit. To všechno budeme spolu dělat a ještě spoustu a spoustu dalších věcí. Já budu vaše paní učitelka a jmenuji se Ivana Kolčavová. Takže teď hezky malujte. Je vám paní pomohla, to je, protože jste kámoši. Tak, kdo maluje, tak mu jedou ruce a nejedem učistá. Takže hezky malujte. A já tady mám nějaké informace pro rodiče, tak když jsme dneska teda jsme měli slavnostní zahájení, zítra bychom měli jít na nějakou tu přírodovědnou vycházku. Prosím vás, je to obyčejný pochodňák, tak jak vždycky, takže pak může nějaké věci do toho svačím, pitíčko, ale klíče od zámku. Já už jsem vám označila v šatně skříňu. Jsou hnedka, když vejdete do šatny tím vchodem zvenku, obrázně, takže Madlenka má třeba. Zavolej na něco. Kočičku potravilo zavolání. Barča má. Veverku, dobře. Tak to, ten obrázek si dobře pamatujte, ale i tak tam máte ještě jméno. A to bude jejich skřínka. Já bych vám moc přál, abyste do školy chodili rádi, aby se vám tady líbilo a abyste se do ní každý den aspoň trochu těšili. Takže ten váš první školní rok, který právě začíná, ať je pro vás úspěšný a ať se vám všechno daří. Tak děti, já bych vás taky chtěl pozdravit. On pan ředitel řekl už skoro všechno. Jak tak na vás koukám, tak všichni už pracujete, takže myslím, že ten přechod z té školky do té školy pro vás nebude vůbec žádný problém. Takže i já vám teda přeji, ať se vám ve škole líbí, ať ten první školní rok úspěšně zvládnete. Dneska jdeme bez přestávky, Emi, jo? Dneska je to prostě takový jiný. Tak.